už nám začíná naprosto boží soundtrack na nový level. Tohle to je Cluster Truck. A jsme ve světě Laser World, yep, takže nám začalo hezky. Jak jsem říkal, tohle to je Cluster Truck. Pokud nevíte, co je Cluster Truck, nebo co děláte se svým životem. Já jsem borec, neviditelný, tady jsou kamiony a skáču po nich. Tak jo, wow, oh můj bože. Laser World bude trošku těžký už asi. Protože, no vzhledem k tomu, že tady jsou lasery, tak bych čekal, že bude těžký. Je to čtvrtý svět, minule jsme dokončili ledový svět a ten mi trval dost dlouho. Takže doufám, že Laser World by mohl trvat trošku kratší dobu, protože... No, nemám takovou dobu. Nemám takovou... To... No, nemám tolik času. Já fakt neumím mluvit. Takže doufám, že to dokončím rychlejš. A co je tohle vůbec? Asi chápu, co se děje. To odpočítává, a až to dostane do nuly a nedostanu se za to, tak umřu. Tak jo. V tom případě se mi stává Speedy Gonzales a já musím jít co nejchvíli dopředu. A to je skoro... Ježišmarja, žiju. Jak jsem to udělal? Já jsem úžasný. Tak jo, můj bože. Tak jo. Tak jo. Tohle easy. Easy peasy. Ten byl fakt easy peasy. Ježma, jo. To je tohle. Tady prostě musím jít dovnitř. To je všechno. Myslíš, tady něco je zajímavého v tom aspoň? Očividně ne. Tak jo, beru, a tenhle by si pamatuju, to je opravdu pomalý. Musím krásně, postupně, to všechno skákat, aby mě nesejmuli lasery. Jo, už jsme v půlce, ale ten svět je fakt jednoduchý. Tak jo, ale to nesmíme zakřiknout, protože pa, jo. Protože pak tady budu zase hodinu jako minule. A to nechceme, to nikdo nechceme. Uho. Ne! Proč mi to děláš, bro? Proč tam musíš dávat lasery? Jo. Pomalu. Já nic nezabije. A rovno do finiše. Já skrz to jedu nějak rychle. A čím teprve 5 minut. Ale ten tohle bude těžký. Když má tady bouraj kamiony. Když bouraj kamiony, tak to není dobrý. Já věděl, že to zakřiknu. Tak teď se budu snažit. Já přísám bohu, že to nebylo schválně. Nápad! Co to bude nejtrapnější Cluster Truck Let's Play, ale... Oho! To i pro... Na tohle mysleli... Ach jo. Koukám, že... Tohle to je ten level, který mi bude trvat až přehnaně dlouho. Pokud nebudu naprosto úžasný. Já musím přestat mluvit, protože když nemluvím, tak mi to zatraceně jde. Tak no další level, já jsem připravený. Co je tohle zase? Víc laserů, že se divím, když jsme v Laser Worldu. Ne, kudy? Tak to jsem nedal. No tenhle level není tak těžký, jenom musím přemýšlet trošku hlavou. A to co? To je hrozný. To? To je hrozně těžký. Nebo se mi to jenom zdá? To byla až moc. Jak to mám naplánovat? Počkej, takže tady jdu tudy. Tady to musím přeskočit. A co tady? To se mi vůbec nepovedlo.
Tady nemáš, o, počkej, máš šanci, ježišmarja, rychle ve, nahoru. O, co, když ty lejři jsou na úplně jiných lokacích teď, to se mi nelíbí. Ale, jde to dál. Tak jo, co je tohle? Já myslel, že si to prostě schovají ty lasery a... Co se teda funguje? Ty hejvou ty lasery? Ale no tak, to mě, to se mě neškrtlo. Ale to je děsivý, já to musím věřit té hře prostě. Tady, dobrý. Opla. Tady nic není. Ježišmarja, teď bude finální lezo. Proč se toho bojím? To se to sakra... To jsem skončil rychle. Já nemám slov, co to je? Ale tady nejsou kamiony! Tam nejsou kamiony! Já mám skákat! Tam není kde skákat! To není možný tohle! Jo! Gól! Já to dal! Tohle to byla ta nejrychlejší epizoda. To mi trvalo jenom 20 minut! Nože, dámy a páni, já doufám, že jste si tohleto video užili. Tohle to byl Cluster Truck, já jsem Richtásek a já vás uvidím příště. Zatím, adios.